výzvu, na kterou mě nominoval pan Stanislav Blaha. Já si teď vyzkouším, jaké to je dívat se na svět z jiného úhlu. To je úplně jednoduché, trošku to klouže, ale to asi nebude to nejhorší, co se dá zažít na tomto vozíčku. Takže já držím palce diakony, aby se jí dařilo přivádět lidi sem k ním a zánět hodně podporovatelů.